skočím, božínko. Bože, já nejsem... Ty vole. Tobiačko parkuráčko, ty kráso. Takže čau čau lidi, mé jméno je Tobyman TV a já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft. Dneska tu jsme na serveru Hive MC a zahrajeme si minihru s názvem Deathrun. Určitě jste ji mohli už vidět někde. Takže tak, a je to super minihra, mně se líbí, takže se uvidíme v aréně. Tak jo, jsme v první aréně a to nám startuje za malý okamžik. Jinak kdo neví, o čem je tady ta minihra, tak je o tom, že vy běžíte, tady jsou nějaký člověci, jaký tam mají páčku, oni ji spustí a třeba nějaký se i utopí a tak, takže tak. Takže já to tady proskáču jako profík. Tady doufám, že to teďkon nepustí, dobrý. Tady to už spustila, ještě tady to, nice. Tak, jdeme. Zatím jsme mezi prvníma pěti, což je nice. Jinak, když spadnete tady do vody, tak přesně jak on zemřete jako já, no. Protože to by neumí parkour, že? Tak pojďme, jsme mezi prvníma 20, nevadí. OK, ty jo. Doufám, že tam ty první přede mnou zemřou a já tady proběhnu rychle, nice, ona si toho nevšimla, tak pusto, nice, jeden zemřel, nice, druhý. Tak pojďme, teďkon to dáme, nice, ale je blbý, že jim takhle zvidí a mě to celkem vyrušuje předtím, tady to nesna, jako fakt, tak schválně, teďkon. Pojďme! Ne! A ještě, že jsme... Tak, a už jenom jsem, yes, nice. Ne, já to budu muset zkoukat celý od znova. Ne! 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 Já na ně nevyskočím, božínko. Bože, já nejsem... Ty vole. Tobiačko parkuráčko, ty kráso, ty jo. Jo, aha, tady máme ještě jedno. Teďko mi to jde. Hlavně tady zase parkour, že? No! Já se rozbrečím normálně, tady budu rageovat za chvíli. No nic, jakom to musíme dát. GG, on to už někdo dokončil. Ne, prosím, ne. Jak to já tam vždycky skočím a mě to neodrazí? Jo, jasně, já jednu sekundu, jo. No tak na to vám normálně. Já se prostě přes tohle to nedostanu, tyjo. Ne! No nic, uvidíme se u další arény. Jsme u další arény Deathrunu a teďkon musíme to vyhrát, aspoň se chci umístit. Chci být v top 5 dneska, potřebuji, musím to dosáhnout dneska, tak to spust, nice, tak díky. Pojďme, teďkon parkour, nemám rád parkour. Nice, pusto, nice, spadněte. Nice, jdeme. Tak, bouchni. No, bouchni to! Kdyby to pustil teďkon. Nevadí, jsme mezi prvníma pěti, jestli se nepětu. Nepletu teda, já jsem úplně... Jo, oheň díky, ten jsem vždycky potřeboval. No jasně, já jsem to čekal, že když vyběhne jeden, že to hned pustí. No každopádně jako, že fakt, jako, musíme vyhrát. No nice, teďko tam všichni pochcípali.
Takže já jsem první, nice. Běžíme, běžíme sprintíky, pusto. Běhněte tam někdo. No, pusto, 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 pusto. Nice, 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 nice. Jdeme, jdeme, jdeme. Pojďme, já chci být první. Nice. Zatím se nám daří. Tak pojďme. Takom parkour, takže... O, já měl štígro. Ty krása, takový štěstí jsem nikdy neměl. A tady to, tady tu sekci nenávidím. Proto nemám rád mapu Ice, protože je to mapa úplně na nic. Jo, dokončil jsem parkour. Dokončil parkour, nice, a tady to jsem taky dokončil. Ne, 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 prosím, ne, už je někdo přede mnou. Ne, o, tak ty krás, tady konce měl štígro. No, on to pustí, když tam jsem. O, oh my god, tak ty krás, tady konce je to dost napínavý, musíme to vyhrát, musíme. S tím musíme. Spusto, ty chujko. Nemám rád tady tu vadu. Ne, tady to... Ne, snáším! To je příšerný! Ne! Nice. Tak pojďme, tady je finish. Tady je finish! Ne! No tak jsme prohráli. Do... Prdelky. My prohr... Tak jo, já doufám, že se vám tady to kratší video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a sdílet. A já se s váma loučím u dalšího videa. Čau, čau.